Tak jdeme si mrknout, jak vypadá Pamtrek tady v Budějcích novej. Včera rozlučka se Svobodou kámošky, tak jako ve freši úplně nejsem, ale tak když už jsme tady, tak se jdeme mrknout. Až se Ondří naučíš tohle s tím předkem, tak jsme tady. pak to zkusí jako... Takhle to vypadá. Neděle odpoledne a prázdný Pamtrek. Ráno tady bylo plno dětí, teď už je to pohodička. Tak takhle se výjíždí kocovina.